já jsem vlastně v, myslím, že 12 mi bylo, tak jsem jel na turnaj s Michalem Brožem za Czech Vikings, to má svoji takovou hokejovou školu a jeli jsme do Finska do Espoo na turnaj, tam se mi hodně dařilo a získal jsem jakoby pár vlastně kontaktů a pak jsem jel na jeden camp a z toho mě vybrali vlastně do KJT, který je malinký klub, ale já jsem tam měl fakt super podmínky na to, že jsem vlastně byl třetí Čech, co tam kdy byl a měl jsem fakt super podmínky. No, tak asi tak se to zrodilo, že jsem tam na tryout, po prvním dni mi řekli, že mě berou a tak se to zrodilo, no. Kvalitními výkony si řekl o lepší angažmá a přišlo stěhování do klubu JIP Jyväskylä. Vzal mě tam Teemu Riikkonen, což je bývalý generální manažer toho klubu, pak se vlastně dostal do JIPu vedení mládeže a z toho vlastně on si mě vzal sem, takže takhle se zrodil můj jakoby přestup do Jyväskyly, protože za tu sezonu, jak jsem tam zahrál jako dobře, tak si mě chtěl vzít sem, ať jdu za ním tady do JIPu, protože on tady vedl celou mládež, tak mě nabídl, že můžu tady hrát, tak jsem to šel vyzkoušet, nebo vlastně ani nejel jsem na tryout, vzali mě rovnou už. Filip Juříček s výbornými finskými bruslaři stíhal, vyrovnal se i v dovednostech s pukem, na jedné věci ale musel zapracovat. Finský styl je celkově zaveden hodně klade se důraz na bránění, tak to jsem musel zlepšit a ještě pořád musím, protože u dvacítka se u nás vlastně tým hodně klademe důraz na bránění, takže musím na tom pořád pracovat, ale v bruslení jsem byl možná nejrychlejší v týmu, protože bruslení je jako od malička moje silná stránka. To, co mě naučili ve Vítkovicích, tak to vlastně to bruslení je vlastně od nich, tak za to jim musím hodně poděkovat. A bruslení, techniku hole jsem měl taky dobrou a bodově se mi ten první rok v tom JIPu dařilo hodně, skončil jsem tam druhý. Už v juniorském týmu se hráči musí chovat jako profesionálové. Platí to o tréninku na ledě, mimo něj i o přípravě na něj. Teďka, co máme toho trenéra ve dvacítkách, tak klade velký důraz na profesionalitu. Jako, ať si hlídáme stravu, spánek, ať si hlídáme 8,5 hodiny, prostě musíme spát. A ať si hlídáme hlavně tu stravu před zápasem. Měli jsme několikrát přednášky o stravě, o spánku, o přípravě na zápas, o mentální přípravě a klade se důraz na chození na čas, 5 minut před, tady musí prostě každý být. A, takže to samozřejmě si myslím, že i v Česku takhle je a že nemůžete přece chodit pozdě, ale hrozně velký důraz klademe na tu profesionalitu už od vlastně, mě teď 17, bude mi 18, tak už 16 leté kluky tam taky, ještě jednoho máme. A hrozně se klade důraz na toto hlavně, ať už od 16, od 17 jsou ti kluci připraveni na to hrát profesionální hokej a starat se o sebe, jak nejlíp umí a jak profesionálové to dělají. Filip Juříček zamířil na sever hlavně kvůli tomu, aby se musel prosadit ve větší konkurenci. Tu si ve Finsku chválí, stejně jako objem tréninku. Na ledě stráví zhruba 3,5 hodiny denně. Trenéři kladou důraz hlavně na techniku. Bruslení, hole i na techniku cvičení v posilovně. Hodně tvrdá, hodně rychlá soutěž. Klade důraz hlavně na tu defenzivu, takže podle mě to je jedna věcí, které bych se mohl zlepšit. A mám to tu rád, zvykl jsem si, mluvím už finsky, skoro plynule a s klukama v kabině už mluvím finsky. No a jako nikdy neříkám nikdy, prostě budu tam, kam mě hokej zavede, ale teďka příští rok a i tak bych plánoval ještě hrát tady za ně určitě. Život ve Finsku to ale není jenom hokej. Filip Juříček stále studuje. Kombinuje studium dálkové se školou přímo v Jyväskylä. Tak je to gympl sportovní, uvolňují nás vlastně na tréninky a mají k tomu pochopení. A je to normální gympl jako v Česku. Já totiž dělám gympl v Česku a i tady.
tady mám jenom pár předmětů, které dělám, jako matiku, angličtinu a takové věci, které se dají zvládnout pro mě ve finštině, protože ještě jako určitě tu finštinu nemám tak vypilenou jako rodilý Fin, ale dělám vlastně i tu českou školu, takže to nějak takhle skloubím. No. Filip Juříček si ve Finsku našel i přítelkyni, ta ale bydlí až v Helsinkách, moc času spolu tedy být nemohou. Spíš trávím čas vařením, uklízením a regenerací a školou, no, prostě a rybařením. Začal jsem rybařit, tady chytilo mě rybaření, takže když byl čas, teďka už moc ne, už zamrzají jezera, ale na podzim, když byl čas, vždycky volný víkend, tak jsem šel rybařit a jinak nějak, když je čas, jdu třeba na bazén s klukama do sauny, tam je veřejná sauna, tak vždycky jdeme po třech, ve čtyřech jdeme do sauny, na bazén si zaplavat, ale snažím se regenerovat, co nejvíc to dá, vždycky ten volný den. Od klubu má Filip Juříček zajištěný byt. Z něj to má všude kousek na tréninky i do školy. Bydlím s Tomášem Volčákem na bytě, který nám platí JIP a fajn bydlení, blízko zimáku, blízko školy taky, prostě dojezd na kole 2 minuty, vlastně na zimák 2 minuty, do školy 3 minuty, takže je to hodně blízko centra taky, takže fajn bydlení. Praní, vaření, uklízení, o všechno se dělí mladí čeští hokejisté v Jiveskyle rovným dílem. Já jsem vlastně takový kuchař, Tomáš taky samozřejmě co vaří, ale víc vařím já, takže víc takové ty české jídla jako guláš, vývar, tak to dělám já. Tomáš vždycky, když před zápasem, když třeba něco rychle, tak on umí dobře těstoviny s kuřem, to je jeho oblíbený, ale střídáme to víc jsem teda kuchař já, no. Když je čas, Filip Juříček si zavolá i se svojí sestrou, která se hokejově také zlepšuje ve Finsku, v Hämeenlinně. To se tady podařilo dostat vlastně na tuhle sezonu, díky výkonům, co předvedla v reprezentaci, u 18 jako 06. A začátek se jí teda moc nedařilo, ale teď už to po reprepauze už konečně dala svůj první gol v ženské líze, tak jsem na ní hodně hrdý. A jaké plány má Filip Juříček do budoucna? Kde by chtěl jednou hrát? NHL a určitě hrát v reprezentaci Váčku, dostat se tam v budoucnu a dostat se určitě třeba v budoucnu jít na olympiádu bych se chtěl určitě taky dostat, protože reprezentovat svůj zemi na olympiádě podle mě to nejvíc, co můžete dosáhnout. Takže reprezentace NHL a hrát profesionální hokej na ten nejlepší úrovni.